se v dokonale uvolněné spontaneitě kultivovaně snoubí s volně plynoucími verši, jež do mého stáří bez spojení. Sestava je proto koncertní, kde pomalejší skladby střídají rychle a naopak naturální jsou skupiny jenom jednou složkou komplexního sdělení, jehož podstatou je jednoduchý slok. Při opomocí se dospívá k pravdivé výpovědi formou globálního, nebo chcete totálního výsledku. Dámy a pánové, je to náš večer, na který nikdo z nás nezapomene. Raz, dva, tři, čtyři. Pozici pomalým z nás, jsem kandidát, louko.